Vítejte u dalšího LEGO vlogu a dorazil mi tady další balíkos, který souvisí s tímhletím úžasným setem. Mnozí z vás už určitě hádáte správně, co to je, a ano, je tomu opravdu tak. A je to osvětlení na náš diner. Mrkejte se na to, je to tady, yes. Je to od Brixmaxu, takže zase ještě jednou díky moc a mám fakt velikou radost, že se našel ještě na skladu aspoň jeden tady ten kus osvětlení na diner, protože vlastně tenhle set, jak už víte, se dlouho neprodává a nebylo to jednoduché sehnat to osvětlení, takže jsem za to moc rád. Máme ho tady, osvětlení, takže pecka, rozbalíme si to a budeme osvětlovat. No ale ještě předtím musím vůbec ten set postavit, což nás čeká na streamech, takže určitě choďte na streamy. Teďkon chci, aby byly častěji, vím, že teďkon tolik zas nebyly ty streamy, ale určitě tam doražte, protože tohle za to bude fakt stát. Tenhle ten set je naprosto neskutečný a ještě až ho osvětlíme, tak to bude naprostá bomba. Tak jo, hele, já jsem teď tady zrovna natáčel, dotočil jsem další díl LEGO města, což je super. No a máme tady extrémní bordel, podívejte se na to, takže docela by bylo fajn, kdybychom si to tady uklidili trochu. A zároveň dostavili jsme konečně na streamech kovárnu, středověkou kovárnu, takže vám ji ukážu, protože rozhodl jsem se, že recenze asi tak trochu spíš opustím, protože za prvé recenze mi ani zas tak nešly, já nejsem úplně na recenze asi dělaný, ale zkrátka, když budu chtít, někdy ji udělám, někdy ne, ale na tu kovárnu spíš vám ji ukážu teďkon tady ve vlogu, uvidíte ji, ukážu vám vnitřek, vněšek, všechno vám ukážu, ale jakoby samostatná recenze na ní nevyjde. No a co je podstatné ještě, tak na dalším streamu, jelikož už máme kovárnu hotovou, tak už nás konečně čeká diner, který tady máme už ready, jak jsem říkal, i s naším osvětlením. Super, jdeme pro tu kovárnu. Tak, tady už na mě čeká, kovárna je postavená, krásná, jdem si ji odnést do LEGO Room. Ještě jsem si přinesl nějaký oddělovače tady z pokoje nadbytečný, takže si hodíme sem, takhle k ostatním. No, nevšimněte z toho bordelu, co tam je, prosím. A co ještě, co mám na mysli? Ježišmarja, je tady hrozný bordel, tamhle se válí krabice, tady je to všechno úplně rozházen, když jsem tady stavěl, tady taky je to úplně v otřesném stavu, tady v LEGO Room, totální jako destrukce. No ale tady, podívejte, tady destrukce není, ovšem, tady je nádherná středověká kovárna. Jo, ještě tady máme náhradní dílky ze středověké kovárny, takže ty si zase klasicky tady vysypu do naší nádobky s náhradníma dílkama, jak už to dělám delší dobu, ale ještě tam jsou dva, pojďte. Tak, bezvadný. No pojďme se na tu nádheru teda mrknout. Nejdřív si prohlídněte tady minifigurky. Máme tady archerku neboli lučišnici. Máme tady kováře, který je naprosto skvělej. A pak tady máme rytíře a rytířku a takovýhle hezkýho pejska, asi nejspíš huskyho. No a pak tady máme koňský povoz s koněm. Ten vypadá taky moc hezky, dokonce se tady veze nějaký pytel asi s penězma klasicky. No a pak samotná kovárna a to je prostě skvostný set, nádherný. Nemám k němu slov, je to velmi povedený set, 100% si ho kupte, jestli ještě máte možnost, pořiďte si ho, myslím, že taky bude už končit, nebo dokonce už skončil, teď si nejsem jistý, myslím, že bude teprve teď končit, ale už moc velkou životnost mi nebude a myslím si, že i potom možná investičně bude docela tenhle ten set zajímavý, ale udělejte si svůj vlastní research a hřejte se hlavně podle sebe a svých sběrů informací a dat. Ne podle mě. Ale jenom říkám takový svůj názor. No a co se mi na něm hrozně moc líbí, je tady to tajlování té střechy a ta barva, která byla zvolena. To vypadá naprosto skvěle, podívejte se na to. Je to fakt moc hezký. A mě hlavně tahle ta stavba připomíná budovy ze Skyrimu, z Elder Scrolls Skyrim, z počítačové hry, což je moje srdcovka, je to moje srdcová hra, srdcová záležitost a přesně takhle v tomhletom stylu jsou tam ty budovy postaveny. Je to přesně tenhle ten styl a i proto si myslím, že se mi ještě tahle ta budova o to víc líbí. Tady můžete vidět kovadlinu, jak se vyrábí vlastně meče, tady máme krásný strom, studnu, nějaká úložna, dřeva, tady máte takhle vstup po schodech, pak je tam vstup do přízemí a pojďme se podívat dovnitř. Ještě tady vám to ukážu z druhé strany, kde můžete vidět nějaký dýně, je tady dmychadlo, nebo jak se tomu říká, dmychadlo, nevím, opravte mě v komentářích klasicky, protože znáte, že moje slovní zásoba je značně omezená, děkuji. Říkáte si, Šarku, musíš číst vícero knih, musíš číst víc knih, aby si rozšířil svoji slovní zásobu, ano, já to vím, uvědomuji si to a bylo by to velmi pěkné, ale mě tolik prostě číst knihy nebaví
a nemám na to ani úplně i jako tak čas, ale ono je to taky trochu výmluva, znáte to. No, každý si najde čas na to, co chce prostě. Ale teď pro mě knihy nejsou priorita, takže sorry. Co se mi ovšem až zase tak nelíbí, je to, jak je udělaná střecha, jakoby jak je tam položená. Ona je tam takhle položená ze strany, dá se to normálně takhle sundat a nevím, no. Z mojí zkušenosti tady z té strany to nedrželo nic moc dobře, nebo ne z téhle, z té druhé to nedrželo moc dobře. I když teď ten komín na to okno to jakoby zabezpečili, ale byl to docela pain, plus vevnitř, když jsem to stavil, tak mi furt tam vypadávala taková svíčka, no, ale dobrý. To jako ve výsledku toho poznat není a stejně já na to šáhat nebudu, protože to mám jako výstavní kus, takže mě to jakoby ve výsledku nevadí. No a pojďme si takhle odstranit pomalu střechu a už můžete vidět do horního patra, do druhého patra. Po tu střechu se podíváme potom. No a v druhém patře se nachází takováhle jakoby jídelna, je tam nějaký stehno, je tam jsou tam dva poháry asi s vínem nebo s něčím a můžete vidět, že tady je taková malinká kuchyňka prostě u krbu, klasicky, jak to asi ve středověku bývávalo. Ano, zase velmi jednoduše oddělíme klasickým způsobem jako u modulárních budov. No a vidíme spodní patro a to je hodně zajímavý, protože tam se nachází samotná dílna vlastně kováře. A můžete tady vidět, že už tady má připraven brnění, má tady štít, helmu, má tady veškerý náčiní k tomu, co potřebuje. Z druhé strany tady má nějaký koště, nářadí a tak dále. Tady zase má kovadlinu, na který už něco připravuje. No a tady z té druhé strany máme pec, tady jsou dveře. A tam je dokonce, mám dojem, i svítící dílek a teďko nevím, jak ho aktivovat. Jo, už vím. Tady tímhletím. Když to tady máčknu, tak se to rozsvítí jako oheň a může pan kovář tady pokračovat ve výrobě meče. Takhle jednoduše to funguje a funguje to skvěle a vypadá to moc hezky. Fakt ta červená je opravdu jako oheň. No a pojďme se podívat pod tu střechu do nejhornějšího patra. Já vám ukážu, jak se to vyndává, jo. Jestli to celý nerozbiju. Takhle, tímto způsobem. Takhle celý to prostě odklopíte. Z této strany to jde poměrně fajnově a ještě jednou musím upozornit. Podívejte se na ty tajly. To vypadá prostě neskutečně. Ano, je to nádherné. Dávám tomu 10 z 10. No a teď už můžete vidět dovnitř a tohle je asi moje nejoblíbenější patro, protože je to fakt takový útulný, ještě jak z druhé strany to máte zadělané tou střechou a tady bych si opravdu dovolil říct, že bych si představil žít, tady se mi to moc líbí. Tady můžete vidět postel, máme tady nějakou brašnu, která je schovaná v truhle, tady ten oheň si nevšimněte, to není jako, že by tam hořelo, ten má být tady položený, ale právě díky té střeše neustále, když jsem to stavil, vypadával, tak jsem ho prostě dal tady. Takže to neřešte. A tady máme takovejhle koberec, asi z nějakého medvěda nebo něco. Tady máme stolek, kde se nachází nějaké psaní. Tam je napsáno Once Upon a Time, tak většinou začínají nějaké pohádky v angličtině, takže tady máme nějaký brk a to je všechno. Tady máme potom samozřejmě schody a průchod do nižšího patra. Ale tohle se mi fakt hrozně moc líbí, jako i celkově, i na hraní prostě, kdyby si s tím někdo chtěl hrát. Super, takhle jenom odklopíte střechu a máte tady superový výhled dovnitř. A myslím si, že tohle je fakt velmi vydařen. Hodně se mi i líbí ta postel, jak je vytajlovaná, zase jsou tam použitý pestrý barvičky. Je to fakt moc krásný. Takže kovárnu jsem vám představil, no a teďko nám nezbývá nic jiného, než popřemýšlet, kam ji umístíme, protože tady úplně místo není, do města se rozhodně nehodí tahle kovárna. Možná, že by nebyla špatná do vánoční vesnice, kdyby se jakoby zadělala sněhem, to jako nepopírám, ale vánoční vesnici teďko až do příštího, vlastně do příštích Vánoc máme zastavenou zase, no a já si myslím, že zatím ji dáme tady někam na poličku na výstavu, jenom vymyslím kam a hodím jí tam. Podívejte se na to, tyjo. Za mě úplně bomba, ne? Co myslíte? Vypadá to super, tady jsme pro takhle udělali místo a už se tady výjímá. Myslím si, že to místo je ideální. Přehodil jsem tamhle ty Harry Potterovský doplňky, ty figy dolů, tak z nic se mi tam naházel. Já to potom upravím, teď si to nevšimejte. Dělejte, že to neexistuje takhle. Ale prostě ta kovárna sem sedí skvěle a myslím si, že zatím, když zůstane tady, tak to bude docela fajn. Tak a je čas to tady jí trochu uklidit, protože vypadá to tady úplně, jak kdyby tady vybouchla bomba. Takže jako jo, je na čas. Ježiši Kristusi, už to lítá tady. Už to lítá. Chci to dělat, co chce to Lego. To není možné tohleto. To musí být řád, pořádek a ne takovýhle čurbic. Tohle zavřem, šup, tak, tady jsou nějaký pytle, tady naházíme k sobě, což jenom vyhodím, tak,
šup. Tohle dáme sem. No, tak myslím, že tohle je o něco lepší. No a teď už si pojďme teda odnést tady diner ke mně k počítači, protože mě čeká stavba tohle setu, na což se neskutečně těším, a vy přijďte na stream, choďte na streamy, protože si to mega užijem, tuhle stavbu. Tak, dám si ho zatím tady takhle a můžu už čekat. Mimochodem, viděli jste někdy můj úplně první vlog, moje úplně první video na tomhle kanále? Běžte se tady na něj teď hned podívat, zanechte odběr, zanechte like, mějte se fajn, zatím čus!